Do redakce nám přišel dopis. Davide, je moc hezký, že recenzuješ STIčka a R-kový golfy, ale my si tohle nechceme kupovat. My si chceme koupovat normální rodinný auto. No a tak jsem napsal do Liberce a liberecká perla nám přivezla skvělý rodinný autíčko, který jsme samozřejmě kde jinde, než na trati museli otestovat. Jedna dvojka, TSIčko, celých 81 kW. Nemusí se to zdát, jakože to je dost, ale v rukou správného řidiče se s ním dojí zajet moc hezký časy. To už jsme si ověřili, ty časy už máme zajetý. Bylo to velký překvapení. Tohle auto je pětidvířko, prostorný, pohodlný, není to úplně ten over the top, ale je to to ideální, to auto, který chceš pro to, aby se dostal z bodu A do bodu B. No a jak vypadá uvnitř? Pojďme se podívat. Jestli jste někdy seděli ve Škodovce, tak přesně víte, co čekat. Na mě je to překvapivě hezký. Ten design, to, z čeho je ta přístrojovka, vypadá velice luxusně. Na to, že to není žádná luxusní verze, tak je to super. 81 kW. Celých 81 kW a prázdná trať, kde můžeme všechny koníky vypustit. Poses v autě není vůbec sportovní, ale to se od toho asi nečeká. Auto dokáže zatáčky hladit velice, velice přesně. A přestože v každý zatáčce trošku vystupuju, tak to auto jede docela zajímavě. Je to čtyřválec, v dnešní době už se dělají jenom tříválce. A co jsem pochopil, tak tříválce jsou hrozný pekáče. Auto má turbo. Turbo není zase tak jako příšerně velký a nějakým způsobem tahá. To, kdy tahá, asi okolo 4000 otáček, moc to poznat není. Prostě má to 81 kW, není to žádná raketa. Auto je pohodlný, pro normální jízdu úplně v pohodě. Je to teda předokolka, vejfuk, no žádnej tam není, to znamená, to auto neslyšíte. Tušíte, že to něco dělá, ale spíš protože slyšíte motor. Auto má hezký displej uprostřed a analogový budíky. To mě hrozně moc baví. A má to analogový tlačítka. To mě taky hrozně moc baví, protože když tady chci cokoliv vypnout, tak stačí ťuknout a je to a to je velká výhoda analogových aut. Což tohle ještě je. A je to díky tomu, že to auto prostě je levnější. Což je jeho hlavní výhoda. Auto seženete ani nevím za kolik, ale Perla, jehož auto tohle je, říkal, že to není žádná raketa a chválí si to. Co jsem pochopil, tak auta v podobné cenové relaci jsou horší jak na výkonu, tak na rychlosti, tak na nějakým pohodlí. Do auta nacpete skoro úplně všechno, je to prostě velký rodinný vůz, se kterým se řídí docela hezky. Já teď jako jedu třetí kolo, a dělá to, co má. Když na to dupnu, tak to prostě jede. Brzdy jsou takový, no, člověk si má musí umět pracovat. A souhlasím, je absolutně nelogický tohle auto jako jediný auto testovat na dráze. No, ale logika není nejdůležitější věc na světě. Když na to auto jdete velice opatrně a ty zatáčky projíždíte s nadhledem a s lehkostí, tak to auto dokáže být i docela rychlý. Což je super, protože to přece u rodinného auta skoro možná i potřebujete, aby bylo rychlý. Jediný problém prostě vystupuju z té zatáčky. Když točím, tak si musím držet toho volantu, což není úplně příjemný, ale s tím se nic dělat nedá, to auto prostě je tak. Maximální rychlost neznámá, nebo alespoň mě neznámá. Rozhodně ji tady dneska nepotkáme, nebo ji nevyužijeme, protože tady máme spoustu zatáček. Ale v téhle zatáčce je to auto prostě hezký. Auto dělá skvěle to, co dělat má. Je fajnový, řídí se hezky. Nacpete do toho všechno, co do toho nacpat prostě potřebujete. Když na to dáte hezký pořádný pneumatiky, tak to snad i bude dělat správné věci. A ačkoliv to není sportovní auto,
tak v něm jako sportovně jde jet a to je fajn. Když za tím volantem chcete něco dělat, tak to jde i na okruhu, což je velice překvapivý, nebo minimálně pro mě překvapivý. Já si auto docela užívám, nejvíc mě na tom baví, jak je analogový a jak je starý, no ale já jsem prostě ze staré školy. S autem jde jezdit rychle, to je fajn, s autem jde jezdit přesně, to je taky fajn. Kdyby se mělo jednat o dailinu, tak já nejsem proti, to auto prostě funguje skvěle a dělá to, co dělat má. Takže já děkuju, že jste vydrželi u té nejnudnější recenze, kterou jsme tady zatím měli, ale jedná se o auto Liberecký Perly a to se prostě zrecenzovat musí, to jinak nejde.